Takže ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa, jak už určitě podle nadpisku víte, tak je to video o tom, co jsem dostala k Vánocům. Předem se omlouvám za svůj hlas, jsem nemocná už asi 3 týdny, nemůžu se toho zbavit, takže mám rýmu, kašel, bolí mě v krku, hlava, uši, nos, všetko. No a se na to můžeme rovnou vrhnout. Takže první, o čem bych chtěla mluvit, tak jestli jste se koukali na moje video Halloweenský speciál, který jsem dělala se svou kamarádkou Denčou, tak Denča tam mluvila o některých knížkách, které si k tomu tématu hodily a byla tam knížka Half Bad, což je tady ta knížka, teď už je to teda trilogie, nebo je to trilogie, končí to, skončilo to, 3. díl vyšel nedávno. A já jsem si od Denči půjčila tady ten 1. díl, protože jsem se chtěla kouknout, jaký to bude, takže jsem si ho přečetla. No a když jsem se ho přečetla, tak jsem chtěla víc, takže jsem si přála k Vánocům 2. díl a 3. díl. Oba 2 díly jsem teda dostala jsem je, je to Half Wild, to je 2. díl a Half Lost, to je 3. díl. Obě 2 knížky jsem přečetla během 3 dnů, takže je mám dočtený a musím říct, že to bylo úplně úžasný, vtáhlo mě to do děje a na konci jsem teda brečela úplně nehorázně, rozmazala jsem si celý make-up, měla jsem celý černý obličej, slzy byly úplně všude a pořád na ty knížky myslím, pořád myslím na to, jak to skončilo, na ten děj a jestli to nešlo udělat jiná. Jsem toho taková celá smutná, ale bylo to úžasný. A můžu tady tu trilogii jenom doporučit. Taky jsem zjistila na internetu, že už koupila společnost, teďko nevím která, ale koupili práva na tenhle film, takže by z toho měl být i film, na který se moc těším. Další věc, kterou jsem dostala k Vánocům, byla od přítele a je to tady ten řetízek. Je od Guessu, je na něm několik přívěsků, už mi teda tady vypadl jeden kamínek, takže budu muset asi někam si ho přidělat, nechat si ho přidělat. Ale jinak je tady milion přívěsků, jsou tam i Gčka, což je úžasný, protože je to samozřejmě Guess, ne jako já, ale je to teda i jako já, takže to je fajn. Jsem dostala ještě od Guessu náramek, je to takovejhle zlatý náramek a má tady teda srdíčko, na kterém jsou taky kamínky. A ještě jeden náramek od Guessu a ten je takovejhle, má tady teda tu zlatou třesku, je tam napsaný Guess. A tady ten náramek je takový jako z takového toho, já nevím, co to je za materiál. Připomíná mi to takovou drátěnku na nádobí, ale je to fajn jako no. Nevím, je to takový. Jako další věc, kterou jsem dělala pod stromečkem od přítele, byla tady ta taštička. Byla to Pandora a já když jsem ji tam viděla, protože to nebylo zabalený, on to tam nechal takhle u stromečku. A já když jsem tu tašku viděla, tak jsem se docela lekla, protože já nevím jak vy, nebo spíš každý má svůj styl, každý mu se líbí něco jiného, ale já nějak to šílenství kolem té Pandory nechápu, protože se mi tam ty věci vůbec nelíbí. A hlavně ty náramky, to prostě to není to nic, co bych si koupila, co bych si přála, co bych chtěla. Takže jsem se docela lekla. Trošku jsem se i bála, co tam bude, ale říkala jsem si, no tak snad ví, tak snad to bude fajn všechno. No a když jsem otevřela teda tu taštičku, tak jsem tam měla 2 krabičky. Takovýhle, ty už teda byly zabalený. No a v té první jsem měla prstýnek. Je to prstýnek, který mám tady na sobě. Je to takováhle mašlička a kolem má všude kamínky, má to tady do půlky toho prstínku a i na té mašličce jsou kamínky. No a je takový krásný. No a v té druhé krabice jsem měla naušničky, které jsou vlastně, nebo jdou k tomu prstínku, jsou úplně stejný jako ten prstínek, takže jsou to taky takovýhle mašličky. Taky tam mají kamínky všude a teď je prostě nosím pořád. Já mám problém někdy s náušnicemi, že když s nima spím, tak mě potom bolí ty dírky v uších. Tady s těma jsem spala už 2 noci a bylo to fajn. Pak jsem se je teda sundala radši, teď jsem se zase nadala, ale zatím to bylo dobrý, takže budeme doufat. Další věc, kterou tady mám, kterou jsem dostala od přítele, je věc, kterou teda asi už sehnal minulej rok, když byl v Americe, si myslím teda, jsem si jistá, ale řekla bych, že jo. A je to teda kabelka, je to tady ta kabelka od Guessu, má takovou krémovou barvu, není to ani bílý, ani krémový, je to takový nějaký
myšmaš. Takže tuhle kabelku. A dostala jsem i teda peněženku, kterou jsem si dala do té kabelky. Mečuje to, je to stejný. Peněženka vypadá zevnitř takhle, mám takovou světle hnědou kůži, nebo imitaci kůže asi, to nevím. A kabelka je vevnitř takováhle zvířecí. No a jako poslední věc od Kuby, myslím, že poslední jsem dostala tady to tričko. Je to tričko od Hilfigera, je proužkatý, jak teda bývá zvykem u Hilfigera. Růžovo, tmavě modrý, není to černé, je to tmavě modrá, ono to vypadá černě. A má, což je super, ty takový ty třištrteční rukávky, které mám hrozně ráda, že nejsou krátký, nejsou dlouhý, jsou to ty třištrteční, takže to je fajn. A má i udělaný ten výstřih takovej víc vykrojený. Už jsem ho měla jednou na sobě, příjemný, hrozně mi sluší. A teď se teda vrhneme na věci, co jsem měla pod stromečkem u našich. Jednu věc, kterou jsem si nehorázně přála už dlouho, ale sama bych si nekoupila. Ani jsem nedoufala, že bych ji teda někdy mohla mít, nebo že bych ji dostala. Tak jsem dostala paletku od Urban Decay. Naked číslo 3. Ta se mi líbila nejvíc vždycky jsem si přála tu trojku. Ty ostatní jsou taky pěkný, ale z té trojky si myslím, že nejvíc těch barviček využiju. Jsem s ní namalovaná dneska, maluju se s ní už vlastně od Vánoc jenom s ní, takže jde vidět, že se mi fakt líbí. Je to teda tady ta, jsou to teda takovýhle barvičky, nádherný. Už můžete vidět, že jsem do některých šáhla, nejvíc teda používám tyhle dvě, myslím. No tady to úplně nejvíc. Ale se teda je i štěteček, takovej. A teda používám ji pořád. A je úžasná a miluji a je skvělá. Další věc z make-upu, kterou jsem dostala, je tady ten Master Contour Face Studio od Maybelline. Teď jsem na něj hodně viděla i reklamy, je to takovej ten dvoubarevnej, jak z jedné strany máte tu světlou část a z druhé strany tu tmavou. Konturuju se s ním zatím jako asi dobrý, jako na to konturování nějak moc nejsem žádná beauty guru, takže ani nevím úplně přesně, vím teda jak se to dělá, ale nejsem žádný master v tom, takže nemůžu úplně říct, jestli to dělám dobře, jestli jde vidět ten výsledek, nebo jestli je to prostě skvělý nebo špatný. Ale myslím si, že jako jo, jsem s tím spokojená, takže asi dobrý. Tak další věc, kterou jsem dostala od Ježíška u našich, jsou tyhle omalovánky, které jsem si taky hrozně přála. Jsou to Harry Potter omalovánky, takový ty na ty nervy, nevím, stresový se tomu říká, myslím. Jsou úplně úžasný, máte tam toho milion, prostě, jo, i erby a to, já nevím, jestli to víte, jestli jsem to někdy říkala, já jsem úplně brala blázen do Harryho Pottera, takže já s ním všechno zbožuju. No a vzadu vlastně máte i obrázky vybarvení, podle kterých vlastně vy můžete vybarvovat ty omalovánky. Ještě jsem nezačala, protože jsem potom hledala v dárkách od našich ještě pastelky, protože žádný nemám a nedostala jsem je, takže si musím pořídit pastelky. Další věc, co jsem dostala, je zase knížka, je to Superfood hravě a zdravě od Jamieho Olivera. Přála jsem si ji, chtěla jsem ji dostat, mělo by to být teda zdravě hravě, takže jsem zvědová. Ještě se přiznám, že jsem z ní nic nedělala, už jsem do ní koukala jsem, co tam teda tak nějak je, jsou tady burgery, jsou tady všecko, vždycky obrázek, recept, povídání. Je to super, že je to tam rozdělený na snídaně, předkrmy, svačiny, večeře, obědy, moučníky, blablabla, takže to je fajn. A pak jsem si ještě všimla, že vzadu vlastně na nějakých posledních 40 stránkách je povídání o bílkovinách, sacharidech, co byste měli mít, jakou část vašeho jídla by měla tvořit zelenina, takovéhle tyhle věci. Takže si myslím, že to bude docela zajímavý. Těším se na to, až si k tomu sednu s tak těm omalovánkám. Ještě na to nebyl čas, nebo spíš všechny čas jsem vložila do Half Wild a Half Lost. Takže tady to přijde teprve na řadu, takže se na to moc těším. Další věc, co jsem dostala tady v té obáčičce, nejsou to peníze, my si v rodině vůbec peníze nikdy nedávali, ani asi dávat nebudeme k Vánocům.
přijde mi to i takový divný, nevím. Vím, že v některých rodinách je to normální, nebo spíš je to taková možná i tradice, že pod stromečkem vždycky někdo dostane nebo najde peníze. Nevím, mě to přijde takový divný, když už tak je to lepší tady tou formou, kterou vám teď ukážu. Já jsem dostala, byl to jenom teda kartička, dostala jsem permanentku do solárka, do toho, do kterého chodím. Je teda nabitá na nějakou částku, kdy já tam přijdu, předložím a bude se mi to postupně ta částka zmenšovat. Takže jsem dostala permanentku do solárka, takže je možné, že v příštím videu nebo v tom dalším mě uvidíte trošku opálenější, teda doufám. Teď tam teda chodit nebudu, protože jsem nemocná, takže musím počkat, až se uzdravím, aby se mi to ještě nezhoršilo. Potom jsem dostala teda další obáčičku, to už je teda hezčí, to je zlatá, moc pěkná. A dostala jsem teda jako každý rok poukázku na oblečení, na nákup oblečení. V jednom holu jsem vám říkala, že jsem si byla nakoupit v Lindexu, protože jsem měla ještě poukázku z minulého roku. Každý rok dostávám teda poukázku do jiného obchodu, vždycky si vypíšu obchody, do kterých by se mi poukázka líbila. A podle toho nějakého dostanu. Minulý rok to teda byl Lindex, předminulý myslím Berška nebo Zara, něco takového, a letos jsem dostala teda dárkový poukaz do HM-ka. Zase tam mám teda poukázku, kde mám nabitý nějaký peníze, za který si teda můžu v tom HM-ku něco koupit. Takže to jsou dárky, tady to, nebo tohle je dárek, který mě vždycky hrozně moc potěší a mám z něj velkou radost, protože to si budeme povídat, tohle se vždycky hodí a je fajn, že to máte i na nějaký dva roky snad, takže to nemusíte hnedka všechno utratit. A můžete si tu kartičku nabít potom ještě znova dalšíma penězma. Další věc, kterou jsem dostala, byl takový balíček, který byl celý udělaný ze Sephory. Už je to taky taková trošku tradice, myslím, že jsem ho dostala už třetím nebo čtvrtým rokem. A vždycky tam je skoro to samý, myslím, že vždycky to samý. Měla jsem tam teda čistící tamponky na obličej. Potom jsem tam objevila avokádovou masku na obličej. Minulý rok jsem taky nějakou dostala, ale nevím, jestli to bylo avokádo, ale myslím, že ne. Takže na to avokádo se těším. Potom to, co už teda používám, takže to jsem proto musela jako běžet, protože to bylo celý mokrý a ve sprše, tak je tady to mejdlíčko, nebo spíš sprchovej gel, ale je to takovej ten scrub, takovej ten s těma částečkama. Hrozně krásně voní, úplně ho zbožňuju. A pak jsem dostala mejdlíčko na ruce s takovejma třpitkama, což jsem ještě nikdy neviděla, takže se mi to hrozně líbí. Ještě jsem ho teda nepoužila, protože se, nebo tak nějak nebojím, ale nechci to vyplejtvat. Takže nevím, jestli ho tam vůbec mám, protože on to určitě bude používat pak i Kuba, to se mi jako nechce, aby to používala, tak takže nevím, jestli to už má zkovaník. Další věc, co jsem dostala, tak jsem dostala od Segry, dostala jsem tady ten obrázek a je tady napsaný Too busy to grow up, že mám teda moc práce na to, abych vyrostla, nebo abych dospěla. Takže to jako na mě sedí docela růst a z toho musím někam to vylepit. A další věc, kterou jsem dostala od Segry, jsem dostala tady tu čepičku z HM-ka, kterou jsem si taky moc přála. Vůbec jsem teda nevěděla, že ji dostanu. A moc se mi líbí a hrozně moc mi sluší a úplně ji miluju. Nosím ji teďko pořád, už jsem ji měla vlastně jako 3 dny na sobě, jsem ji snad nesundala. Takže ji nosím a moc se mi líbí. No a jako poslední věc, co tady mám, myslím, doufám, teda, že jsem na nic nezapomněla, tak je tohleto máslo a sprchovej gel. Je to teda vyrobený ve Skotsku, jmenuje se to Ole, The Scottish Fine Soaps Company. Vůbec to neznám. Ale voní to teda krásně. To je takový hodně silný, takový přírodní mi to přijde a fakt moc hezký. Je to s organickým mlékem a kokosovým máslem. No potom jsme s Kubou ještě dostali teda nějaký vitamíny, který teda Kuba si přál, tak snad je bude brát. Já jsem si teda jeden vzala, ale já tady na to nějak moc nejsem. Možná i kvůli tomu jsem nemocná. No a to už by bylo asi opravdu všechno, myslím, doufám. Je to hodně, nebo bylo to hodně, měla jsem bohatýho Ježíška,
Všechny dárky se mi hrozně moc líbí, jsem za ně vděčná a šťastná. Budu si je užívat všechny a už pomalu začnu přemýšlet, co všem dám příští rok. Protože nejvíc na světě miluju dávání dárků a vybírání dárků pro ostatní. Takže už teď začnu přemýšlet a už třeba začnu něco nakupovat. Od vás bych určitě chtěla, abyste mi napsali, jestli jste dostali třeba něco úplně stejného jako já, což by bylo docela vtipný a hezký. A taky, jestli jste dostali něco úplně jiného a z čeho jste hlavně měli úplně největší radost. A jestli se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like. Můžete teda taky i komentovat, za to budu hrozně ráda, protože vždycky mě potěší nebo vždycky hrozně ráda koukám tady na ty videa, co mi dostal k Vánocům. A taky mě zajímá, co ostatní dostali k Vánocům, protože i to je fajn, že se můžete podívat, co ostatní dostali, o čem vy vlastně vůbec třeba ani nevíte, že existuje a můžete to použít pro to, abyste to koupili někomu dalšímu třeba příští rok. Takže tyhle videa mám hrozně ráda, proto jsem se taky rozhodla natočit jedno já. A doufám teda, že se vám líbilo a uvidíme se u dalšího videa. Pa!